Naše výprava tam nehodlá přistát. Jen schodíme velkou bojí se zprávou na znamení toho, že my jsme tu byli první. Druhá premiéra sezóny v divadle Drak patří inscenaci Expedice má láska režiséra Filipa Homoly a scenografa Roberta Smolíka. Po listopadové novince Slož si, věnované nejmenším divákům, se divadlo Drak obrací jak na školáky, tak i na všechny dobrodružné duše, které láká polární cesta plná komických i neméně dojemných momentů. Vítr se obrátí a potom znovu změní směr. Je to podle knižní předlohy spisovatelky Bej Úsmy, švédské spisovatelky, která se jmenuje Expedice, můj milostný román. Hostující tvůrci si k divadelnímu zpracování vybrali skutečný příběh ve Švédsku nejčastěji popisované polární výpravy inženýra Andrého. A je to příběh tří polárníků, dobrodruhů, kteří se chtěli vypravit přes severní pol balónem, plněným vodíkem, vyhodit tam plavatku na znamení toho, že nad tím severním polem jako první v historii světa přeletěli a dostat se zase někam na pevninu. Bohužel se jim to neúplně podařilo a to, co se tam potom stalo, tak to uvidíte v naší inscenaci. Slavný příběh neúspěšné expedice, jejíž záhadný konec se doposud nikomu nepodařilo zcela objasnit, se na českém jevišti objevuje vůbec poprvé. No, ta inscenace je určená pro děti od 9 let, ale myslím si, že by to klidně, že to prostě je 9 až 99. Pak to přišlo, časně z rána jim vzbudili nadšené výkřiky mužů na hlídce. Jižní vítr! Silný jižní vítr! Plamenec na vrcholku kopce za hangárem konečně zavlál jiným směrem. Najednou ukazuje na sever jako šipka naznačující směr cesty. Vane stále